neboli ráno před náma druhý závodní den, takže bych požádal všechny posádky, jak se dostanu do nového tribunu, ať mi to zvolají druhý závodní den.
Nechtělo se mu tam a teď si tam hraje, že? Vahené kupele mu dělají dobře. Informace pro diváky, potřeba schladit ten kus, co má vzadu, jo? Tady, že on přišel.
ještě
Vždukneš, vole!